Dobrý den, vítám vás z Pražského Chodova, kde nabízím k prodeji tento rodinný dům s garáží a se zahradou. Dům se nachází v klidné vilové čtvrti, odkud je to jen 5 minut pěšky na metro Chodov. Pojďme se na dům podívat. Dům má 2 obytná podlaží, ve kterých se nacházejí celkem 4 pokoje, 2 kuchyně a 2 koupelny. Veškerá občanská vybavenost je tu do 10 minut pěšky od domu. Kousek odsud je park s Chodovskou tvrzí a na druhou stranu můžete třeba do přírody do Kunratického lesa. Pokud vás dům zaujal, zavolejte mi pro domluvení prohlídky. Budu se na vás těšit. Jana Karlachová, Remax Alfa.